Tajemná Šumava. Krajina hlubokých hvozdů, voňavých luk a živoucích bystřin. Tou je i řeka Blanice. Na jejím břehu leží Blažejovice. A právě tady najdete svoji vysněnou červenou chalupu. Pozoruhodná červená chalupa je nejvýznamnější stavbou Blažejovic. A vy se můžete stát hrdými majiteli kulturní památky České republiky. Z původních šumavských usedlostí se v obci zachovalo pouze stavení s půvabnou štukovou dekorací s rostlinnými motivy. Střecha, okna, fasáda. Na tom všem můžete ušetřit. To je nesporná výhoda kulturní památky, na jejíž renovaci lze čerpat peníze z veřejných dotací. Usedlost je postavena do tvaru písmene L. Stodola k ní ale v současnosti nepatří. K dispozici tak máte pozemek o velikosti bezmála 500 metrů čtverečních. Půvabný není jen zevnějšek, ale i interiéry. Chalupa má více než 170 metrů čtverečních užitné plochy. Majitelé ji vybavili stylově rustikálním nábytkem, který je v ceně nemovitosti. V přízemí je prostorná světnice vytápěná krbovými kamny a útulný pokojíček pro děti. V kuchyni jsou předělané rozvody vody, litinová kamna a funkční starožitný nábytek. V koupelně se můžete mít v lavoru anebo civilizovaně teplou vodou z boileru. Chalupu lze navíc do budoucna rozdělit na dva plnohodnotné apartmány. Ten v prvním patře pak ocení především milovníci původních trámových stropů s pokojem o doslova zámecké výměře 46 metrů čtverečních. Usedlost z 19. století je skutečným skvostem. Tím ale naše prohlídka nekončí. Červená chalupa není zdaleka jedinou pozoruhodností v okolí. Takže co teď? Jde se na výlet. Jen 2 kilometry pohodovou chůzí a jste v Křišťanovicích s nejvýše položeným rybníkem v České republice. Průzračná voda zlatohnědé barvy má údajně léčivé účinky na revmatická onemocnění. Míříte ve svých představách vysoko? Pak jste na správném místě. A pokud ještě váháte, přijďte se přesvědčit na vlastní oči.